ještě jsem si tady pro tebe něco přinést. Jo, teď čekám, co vytáhneš, jako. Jsem se chtěl záměrně nakazit covidem, abych neměl chuť, abych to jako tady dal, ale... Ale vidím, že ti nějak slzí oko. Lehce, tady to už mě trošku obdarovalo. To už to trošku najíždí. No a jak to vypadá s tvojí kandidaturou na prezidenta? Režisér, muzikant, rapper a tvůrce počítačových her. Člověk, který při slavících v roce 2013 rozdělil český showbiznis na dva nesmířitelné tábory. Dnes přišel svou odolnost otestovat řezník. Tak, ahoj řezníku, já tě tady vítám. Hned první otázka moje klasická, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Já tě taky zdravím. Ještě jsem si tady pro tebe něco přinést. Jo, teď čekám, co vytáhneš, jako. Tady, máš tady dárek, to je pivo Azazel. Oh, který je přímo k mojí nový desce, ty poslední, tak to tady pak. Tady bude Azazel. Je to z uzeného sladu, takže je to takový jako... Hezky. Velice specifický pivo, jak uzenáč. Tak si myslím, že jako se hodně krásně hodí takovýhle jídlu. Já teda hele pálivýmu, jako mám rád pálivý, ale takovýhle úplně jako super masakry, v tom si úplně nelibuju, jako párkrát jsem zkoušel nějaký věci, ale jako obecně pálivý je, mám rád tajskou kuchyni hodně, jo, mám rád prostě jako všechno možný, takový ty jako klasický jídla, nějaký vindalu, prostě to jako s ním, ale jako že abych si dával nějaký challenge prostě s Karolina Reaper, úplně ne. No tak uvidíme, jak to teda dneska projdeš. Tak půjdeme rovnou do prvního chodu. Já jsem teda, jsem se doma dost najet, já jsem sněd skoro celý jehně, takže ty nevím, jestli to... Ale a bylo vařené, nebo jen tak jako? Jen tak. Jsem se chtěl záměrně nakazit covidem, abych neměl chuť, abych to jako tady dal, ale... A nepovedlo se. Bohužel ne, bohužel jako nemám zatím jenom chuť žít. Máš chuť žít. A prosím tě, co jsi pro to dělal, aby ses nakazil všechno? Všude chodím, viď? Bez roušky, jo. No, tak máš, ale ty máš roušku permanentně. Ne? Pravda. No. Hele, takhle, já jsem měl dneska původně informace, že přijde Marty Paul. A nakonec je tu řezník, takže já budu muset trošku ty otázky upravovat během toho. A první, co mě zajímalo, je vlastně, že jaký je mezi váma rozdíl? Protože Marty Paul je tvůj stvořitel vlastně. Ale v podstatě to je jako rozdíl, no to je jako řezník je vlastně fiktivní postava. To je jako nějaká prostě role. To je mi jasný, ale je, jakoby z čeho vychází, nebo když víš ty jako vlastnosti, co máš ty jako řezník, jako, tak jestli to máte stejný, nebo taky týráš třeba ženy, nebo? Tak kde, jako, když se řeknou, tak... No jasně, podle nálady. Proč ne? Co kočičky? Ty nějak... Už je nudám, no to už jako... Ta reakce z toho mě tak jako ne. Ženy jsou lepší. Ženy jsou lepší. No, to jsem si myslel. Vlastně teďka máme velkou novinku, co si dneska oznámil. To pivo. A to je, krom toho piva, to bude tady reklama velká, bude Party Hard 2. Bude. Co k tomu můžeš říct? Kdy to bude? V jaké je to fázi? No ale já jsem popravdě napsal už ten scénář během té první vlny korony, takže to už jsem jako dopisoval vlastně někdy na jaře. Mm-hmm. Ale pak ten scénář ještě procházel různýma jako nějakýma dramaturgickýma úpravama, že jsme to jako ladili. Ale v podstatě v tuhle tu chvíli je to hotový, jako to, je to napsaný, je to vlastně víceméně z 90% obsazený a měli bychom příští léto to začít natáčet. Chtěli jsme to ještě stihnout letos, ale prostě už to byl fakt šibeniční termín a jako jsem se bál, že by to prostě ohrozilo kvalitu toho díla, takže jsme to jako posunuli na příští rok. A mělo by to být už celovečerák, normálně mělo by to i do kin, mám už jako řešíme distribuci, řešíme i nějaký partnery, který by byli ochotní to jako nějakým způsobem zafinancovat, takže vlastně by to mělo už být natáčený tak, jak má se točit film, ne třeba jenom jako ve dvou, ve třech lidech, ale měl by tam být normálně už štáb a jako měl jsme jako to udělat prostě tak, jak se má, že ta jednička opravdu vznikala jako hodně v polních podmínkách, byl to jako hodně náročný, takže Tak jste si tam dávali takové veselé látky, že na udržení. No jasně, tak člověk musel jako všema možnýma způsobama jako se podpořit, aby to vůbec byl schopný, myslím, byli schopni to natočit. No a hele, tak mě napadlo, jaký jako třeba partner jde do takového filmu? To není jako úplně film s Jiřinou Bohdalovou, Funny 2, že jo? No jako v podstatě takovýhle postavy tam jsou taky. Ale víš co, ono samozřejmě před
předtím, než vyšlo Party Hard, bych ti řekl, že do toho nikdo nejde, ani vlastně nechtěl, ale v tuhle tu chvíli ty lidi viděli, že ta jednička měla velký úspěch a že prostě najdu to něco jako úplně nějaký produkt úplně odinuť, než se tyhle ty normální české filmy vznikají a vlastně má to úspěch. Takže už se vlastně o to zajímají docela normální partneři, jako který vlastně se kterými jsme bych předtím vložení mi napadlo jednat, tak teďka říkám, vlastně by to jako mohlo jít. Asi ne, v tuhle tu chvíli nemůžu nic říct, jasně, abych, že to ještě jasně. Nemáme to jako potvrzený, tak. Ale prostě hlavním sponzorem filmu bude katolická církev. No, tak, to je super. Tak hele, pojďme rovnou do druhého chodu. Tak, hele, ty jsi, Marty jako tvoje alter ego, je muž mnoha profesí. A kromě jiného dělá samozřejmě počítačové hry, že jo? A nejznámější je asi Život není krásný. To je jediná. Není jediná. No, ano. Ještě když ti bylo 11, mezi 11. a 12. rokem, tak si udělal svůj první hru, to byla Vrah. Že? Pana tady na kvalitní přípravu. Jo, děkuju. Já se radím přímo se Satanem vždycky, víš, no toho hosta. No, ale ta hra mě strašně zaujala, protože vlastně tam jiného ta základní premisa byla, že tam vraždíš, znásilňuješ a u toho si vyměňuješ hokejové kartičky. Jo. To je jako geniální nápad. Jak si s tím jako, jak tě to napadlo? Já především, že bych možná tuhleto znovu obnovil tenhle projekt a prodal to nějaký společnosti. Já si myslím, že to je super, ale. No ale, no, jako, jak jsem na to přišel, bylo mi 11 a měnil jsem hokejové kartičky. A měl jsem staršího bratrance o 4 roky, na kterého jsem dělal dojem jako tím, že jsem se snažil být co nejhustší, takže jsem prostě vymýšlel jako co největší prasárny, že samozřejmě fyzicky jsem na ní nestačil, abych ho přepral, nebo na jeho kamarády, se kterýma jsem chodíval ven, že jsem mi musel ohromit něčím, jako vymyslet něco, čím je odzbrojem, že? Takže jsem si vymýšlel tyhle ty jako brutální nějaký fantasmagorie prostě se znásilněním a to samozřejmě tam byly perfektní hlášky jako v té hře, protože samozřejmě jsem jako 11 letý s tím ještě měl pramálo zkušeností, takže jsem jako o tom si vymýšlel, že tam ten hlavní hrdina třeba jako 10x stříkal za tu hru, jenom co došel někam jako si vyměnit první kartičku, takže to bylo takový, jako jsem měl úplně nereálnou představu o tom jako biologicky. A kolik to bylo? Jako fungování ale prostě těla. Jak dlouho mu zabralo ta první kartička, že jo? půl hodiny. A je to vůbec někde teďka, dá se to ještě sehnat? Já dá, ale nemyslím, že to ještě se to jde spustit, protože jako, jak to bylo nějaký jako Windows prostě 8, 98, 5, nevím, prostě něco hrozně starého. Jako, podle mě, jako dá se to sehnat, mám to, jestli můžu ti to poslat. Tak já bych si to fakt rád zahrál teda. Já jsem to hledal a nikde jsem to nenašel. Takže chystáš se to jako něco? Ne, nebo to, mohl bys jako Vrah teďka, dvojka? Vrah dvojka možná někdy. No, tak Vrah dvojka možná, ale Život není krásný teďka se chystá. V jaké je to fázi, kdy se to chystáš jako releasenout? Život není krásný, poslední exekuce, vlastně děláme na tom už, nevím, skoro 2,5 roku. Už proběh hit, který už od kterého docela dlouhá doba, že už jako fanoušci na to čekají, což samozřejmě trochu ostuda, že to ještě není, ale jako měli jsme tam nějaký problémy s tím grafickým studiem, který prostě nám pomalu dodával ty materiály. A vlastně taky víceméně to děláme jako v pár lidech, jako já jako scénárista vlastně píšu tam veškeré texty, vymýšlel jsem jako kompletně tu hru, navrhuju artworky těch lokací, které pak zpracovávají ty grafici. Pak je tam Lukáš Pekárek, programátor, vlastně jediný, který zase jako to pak celý dává dokupy. A pak ještě Hans Kámoš, který vlastně dělá cutscene grafický, že v podstatě to děláme ve 4 lidech. No, ale bylo špatný. Mně vlastně teď došlo, že ty, jestli tam trpíš nebo netrpíš, vlastně diváci nemůžou vidět. Tak zatím ještě ne, ale až by ta maska začne až ti začne hořet, tak přivařovat na obličej. Krvavý oči. Hele, tebe vlastně všichni znají jako drsného, brutálního rapera. Mm-hmm. Ale ty ses poprvé objevil na videu, když ti byly zhruba 3 roky. Mm-hmm. A tam si zpíval takovou písničku, která nebyla moc ostrá, Jsem dívka v rytmu zrozená. No. A mě by zajímalo, nezvažoval jsi někdy přístup třeba zpátky k Dechovce nebo styl Heidi Janku? Ale člověk nikdy neví, ale jako k té písničce se váže zajímavá historka. Protože jsem tam zpíval Ženská kadítka. Ženská kadítka. Jsem tomu nerozuměl, ale jako tahle ta obsese vlastně se mnou táhne i do dneška. Takže to vzniklo tam, že by to klidně mohl jako znovu použít. A to tam fakt je, Ženská kadítka. Ženská kadítka, rytmu zrozená. Ty, tak to jsem si nikdy nevšiml, nebo mě to nikdy neto. No a počkej, a tak vlastně, tak tam teda vznikla ta tvoje jako obsese kadítky? Mm-hmm.
tam zhruba. Je to z toho věku. Z toho věku takový jako anální období, to se mě drží do dneška. Anální období. Takže, kdo to byl, Freud nebo Kant teď? Freud. No dobře, takže anální období, tak teď se bude těžko přestupovat, ale tobě se... Tady jsme si tady tu část vložili do análu, aby jsme trošku... Tak jo, hele, já jsem tu posledně mě Dan jako Landa vyzval, že si stříknem jako pepřák, tak jestli chceš... Nebo si můžu brát něco do ptáka. Tak bych to možná jako přeskočil, ten anál zatím. Nicméně, to je tak, se krásně hodí k tomu tématu teďka. Tobě se před pár měsíci totiž narodila dcera. Aha. A mě by zajímalo, jakožto taky čerstvého otce, jestli jsi byl u porodu a jak se ti to případně jako líbilo, protože si říkám, taková ta placenta, když jde ven, potom jako, že to tě se ti to muselo líbit. Hele, byl jsem. Ale zrovna, když se jako dělo tohle, tak jsem si odskočil na záchod. A tak ale, jednou nějak jako rychle, tak jako rychle bylo. Vrchol, zrovna... si přišel o vrchol. To jako dítě přišel, v pořádku, ale... přišel k hotovýmu až tomu, takže jsem jako tady ten gor, jsem úplně jako tam nezažil. Ne. Cirku si aspoň viděl, jo? To pak. Jo. Tak to já jsem myslel, že čekáš na tu placentu. Jako... jsme to chtěli sníst se ženou, ale pak jsme jako... Hele, a jaký jsi? Nebo si spíš myslíš? Jako, to není někde tady dokonce. Jako nevím, co tady, z čeho to šupy připravuje, ale jaký si myslíš, že jsi nebo budeš otec? Jaký typ jako? Jak se chystáš zvládat tu výchovu? Přísný, ale spravedlivý. Ano. Když si třeba by si přivedla, že bude třeba 18, tak si představ, ty už budeš trošku starší, že jo, rozvážnější. Nebo mrtvej už třeba. Nebo taky mrtvej, to se jako může stát. A ona si přivede domů někoho třeba, jako je řezník. Ty vole. Co bys jí na to řekl? Jako, to je frajer, nebo padej z mýho domů. Tak doufám, že si nepřinese žádnýho rapera, to je nejhorší, jako... Že jo, nejhorší sorta. Ale jako když to bude člověk, který prostě je velmi v pohodě, tak si nemám problém, jako, to cokoliv. Jo. No a k tomu by mě, já bych se vrátil ještě, to je, ty ses k tomu určitě xkrát vyjadřoval, ale tehdy, jak byli ti slavní slavíci, ty jsi k tomu pak vydal dva songy, z nich jeden hraje, krom jiného, náš producent Candy, že jo? Ale jak ty jsi to vnímal vlastně celou tu kauzu tehdy, jako? Hele, já jsem se tomu smál vlastně, protože mně to přišlo, že to strašně jako, že to strašně nezvládli jako vlastně odkomunikovat to, co se tam stalo. Oni samozřejmě měli na to právo mě tam vyloučit, ale měli to udělat dřív a měli to pak prostě jako nějak, oni tam lžili, že mě teda nevyloučili, že jsem dostal málo hlasů, ale pak si zjistil, že jsem těch hlasů měl vlastně hodně. A jo, a prostě strašně blbě, takže to mě se, já jsem se úplně tetelil, že jsem do toho mohl prostě dopat. To bylo něco pro tebe, že? Navíc je to to byla taková příšerná soutěž, že jsem strašně rád, že už to skončilo. To úplně, prostě je to úplně nesmysl, jako takováhle vlastně soutěž popularity absolutně neodpovídající podle mě skutečnosti. To, jako... to byla soutěž popularity Karla Gotta, že jo? Tak, jako, že to prostě sledovali lidi nad 50+, kteří posílali hlasy, jinak to jako vlastně nikoho nezajímalo. Dlužitě, jo, ještě peníze, pořád dlužitě. Stovka, nic? A to dlužilo Matony, ale oni už pak vyměnili toho Pascaleho, toho generálního jako majitele nebo ředitele, takže jsem už, jako už to neřeším, už od té doby říkám, už je pryč tady ten zmrt. Takže prostě jsem to nějak jako ne odpustil, samozřejmě jsem to nezapomněl, ale už to neřeším. Nachystáš se poslat exekutora třeba? Ne, už to už Matonku, už jsem to nechal být. Už musím teda se přiznat, že už jsem to i pil jako od té doby. Fakt jo? A posral ses nebo jak to prošlo tím? Bolel mě hodně žlučník, mě bolel potom, ale jako nakonec jsem to pak nějak jako vstřebal. Zdraví. Na co si tak připíš, jako na smrt nebo na... Na zdraví asi. Na zdraví? Jo, dobře. No ale mě vlastně, jako ta plechovka, ta je úplně boží. To, ty jsi mi teďka říkal, že to dělal nějaký tvůj kámoš. Můžeš o tom něco říct, jako uděláme normálně product placement, protože mě se to fakt líbí. Jako. Ale dělal to kámoš Kuba Rendl, který má tady Crazy Clown pivovar, takový mini pivovar. Dělá vlastně takovýhle jako obskurní piva s různýma zajímavýma příchutěma. A tohle je vlastně, jak jsem říkal, vlastně s uzeným sladem a s povidlama. Aha. To 14, že to jako pěkně nakládá. A je to jako normálně k dostání? Je to normálně k dostání, normálně dá se to koupit. Teďka vlastně tyhle ty snad už jsou doprodaný, to jsem měl poslední dva kusy, to jsem jeden vzal sem. Pro tebe můžeš si to nechat domů, nebo můžem ochutnat potom, jak budeš štít. A
Budu zase na skladě. Jo, tak to si myslím, že to bude jako... A jsou to bude jako ty, hlavně jsou krásné ty plechovky. No právě to jako. To nikdo nemá, to se prostě leskne jako nádhera. Nemám teda z toho žádný tantiemy, ale prostě to pivo je tak dobrý. Tak to nic. To... Dostanu aspoň bedničku s pivem, tak to pak doma kalím. Tak aspoň něco. A třeba příchuť jako... Jsi říkal různé příchutě, příchuť jako třeba je to... rakev nebo tak něco, ne? Z příchutí nemité prdele. Já jsem se ptal třeba na tu příchuť rakve, protože jsi vlastně, ty máš, vystudoval jsi marketing v pohřebnictví, že jo? Vyskutoval jsem ve VŠE, dělal jsem závěrečnou práci na tohle téma. Tak, a mě by zajímalo, kdybys mě dal takový jako tutoriál, kdybych chtěl dělat marketing v pohřebnictví, jako jak to funguje, to dám plakát na rakev, nebo... No jako... máš to těžký, že jo, protože ten marketing je dost jako z velké části omezený, ty se jako pohřební agentura nemůžeš dávat jako reklamu, nemůžeš si dělat billboard. Můžeš být vlastně jediný, co můžeš, tak je, že jsi vedený ve zlatých stránkách, to je jako oficiálním, nebo s nějakým telefonním seznamu. Jo. Nebo můžeš mít vlastní webovky, ale nemůžeš nikde inzerovat, protože se to bere už jako, že to je nemorální. Ale samozřejmě nějaký pohřební agentury to mají vyřešený tak, že třeba prostě vyjdeš, já nevím, kde to je, z Motole a prostě hned tam máš jako ukazatel na pohřební agenturu, což můžou mít jako směrový ukazatel, takže on jako vyjdeš a teď vidíš, že tam je pohřební agentura. Což samozřejmě ty lidi, kteří tam mají třeba nějakého příbuzného, který umírá, tak jako vyjdou a teď vidí tohle, víš, jako furt tam je prostě, jsi na té hraně. Jako nějaký ty etiky. Ale takže ty nemůžeš jako si dát třeba placený prostě reklamu do televize? Ne. Můžeš, jako jsou třeba nějaký firmy, takhle ty vlastně velký pražský pohřební, co mají billboard celý rok v Praze a dostávají, že to prostě pokuty třeba 200 000 ročně. Aha. Ale tak se jim to vyplatí, co tam mít. Ale jako nesmíš vlastně. Takže reklamu, třeba Vaše smrt, naše radost, jako nemůžeš. Zní to pěkně, ale bohužel. Jako ale... Ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že jako on ten pohřebnický biznis, do kterého my jako smrtelníci moc nevidíme, je jako celkem ostrý. Myslíš, že jako tam se kradou mrtvoly, nebo jak to můžeš tam trošku osvětlit tady? No je tak jako je to boj o toho neboštíka, že jo, tam prostě máš třeba v nemocnicích, jsou normálně ty pohřební agentury domluvený třeba s nějakýma konkrétníma zřízencema, že jako volají tuhle tu firmu. Aha. Že když ji zavoláš, tak ona to prostě musí odbavit. Samozřejmě ty pozůstalí si to pak můžou jako říct, že to chtějí u někoho jiného, ale jako primárně prostě to jde k tý, která tam přijede proto, že jo. A kdo to volá prostě v nemocnici, volají to ty zdravotníci, nebo aha, prostě to volají hasiči, když přijedou v nějaký nehodě, nebo prostě takhle jako, takže. Takže a oni mají jako takovou tu síť jako? Údajně ono, jako je to takový trošku jako taková šedá zóna, ale prej se to takhle řeší, no, že se takhle domlouvá. Akorát přemýšlím, že jak budeš trpět, nebo jestli trpíš, jak to jako ukázat tomu divákovi. Kdybychom tam dali třeba ten jak polský dubbing. No, udělám nějaký zvukový efekt. Nebo můžeš popisovat slovně, co se právě teď v tobě odehrává. Ale tohle ještě furt v pohodě. Jako, co ještě rád, tak jako jedlí, že bych si to dal doma. Jako ne, ale něco. Teda trošku vážně. Ty jsi krom jiného vydal trička s Breivikem, že jo, třeba. A tehdy na tebe přišla i policie. Hmm. A vlastně mě zajímá, ty tím trošku testuješ hranice svobody, nebo obecně celou tvojí tvorbou. A na co jsi přišel při tom testování? Že Breivik, jako se tomu lidi nesmějou. Ale já se, jako takhle, mně to přišlo... Trošku jako přes čáru, ale zas... Já jsem čekal, říkám, že se budou lidi za břicha popadat. No, ty jsi tam ještě popiš, kdo neví třeba, jak to tričko vypadalo. Bylo tričko s podobiznou Breivika, protože on kdysi někde řekl, že trénoval na počítačových hrách, že hrál Call of Duty. Mm-hmm. Tak jsem tam dal Call of Duty Modern Warfare nápis, jako ty fregy, že ty se 77 nebo kolik. A na záda jsem dal, že to bylo jako, že to udělal v sebeobraně. Byla taková hláška ze song Beardou, Drugs on my mind, tam it was self-defense, bitch. Tak to bylo na zádech, takže jako absolutně tam byly takové nápisy, které jsem si říkal, že jsou jako jasný, že to prostě není myšlený vážně, že to je jako prdel. No ale ona to prdel nebyla, že jo? Jako já se k tomu chechtám doteď, jo, ale jako samozřejmě nalítla zásahovka k nám do baráku k rodičům, kde už já jsem prostě vůbec nežil. Že tátu tam zaklikli, viď, ten tam... Ne, ale to bylo někde, a to už jako tady lidi znají, ale prostě v Břeclavi nějaký 15-letý kluk s tím šel do školy. Jo. S tím tričkem. To trošku najíždí. Lehce.
A tam prostě učitelka na ní zavolala policajty a prostě ne třeba, že by zavolala rodičům a jako řekla, hele, to úplně není OK, ale prostě zavolala na 15 lety kluka policajty, takže nějaká úplná píča. A ty policajti to samozřejmě začali řešit. A pak jeli prostě na důrazy, vyráželi ve 12 v noci, jeli z Břeclavy až do Rumburka, což jako přes celou republiku, prostě třeba v 8 hodin, nebo prostě v 7 ráno naběhli k našim na barák. Do tátu zaklekli, že jo. Máma jim tam ještě dělala kafe, protože byla jako... Zatímco klečeli na tátovi. Klečeli na tátovi. No a sebrali nám tam, sebrali tam počítač, že jo, co měli naši, prostě jako nic nebylo. Jsem se pak bál, jestli tam nemám nějaký videa jako z dřívejška. Ale jako nic, jak to prošlo to. No a samozřejmě tam neměl žádný trika, nic tam nebylo takovýho, takže pak ty policajty poslali teda, co už mi volali naši, říkali, hele, prostě už jdou po tobě. Takže poslali za mnou do Prahy, kde jsem pár těch triček měl, že já jsem za tu dobu se nějaký schoval, nějaký jsem si připravil, když jako je. Miče. Co ještě panáka. No, jsem si připravil, že jako odevzdám, abych jako něco jim dal. Aha. Že přijeli, já jsem říkal, no, tak a zdraví, jste tady. Čau kluci, tady to máte. Tady jsem tady těch pár kousků mám, prodal jsem jich asi 20, což samozřejmě realita byla, že těch šlo víc, jo. No ale už je od té doby neprodávám. No, já jsem teda pak jako zaplatil nějakou takovou předběžnou pokutu, abych jako, aby se zastavilo to trestní stíhání. To tenkrát byla takováhle možnost. Protože jako já jsem si říkal, že bych to asi vyhrál, kdybych do toho šel, jako jo, že se co jako prostě nenabádalo k nějakým trestným činům, to neschvalovalo to tričko trestný čin. Ale prostě byl jsem už po tomhletom soudním procesu, který jsem měl předtím za ten videoklip Koneční řešení a prostě už se mi fakt jako nechtělo ti procházet nějakou takovouhle sračkou, tak jsem řekl, OK, tady je 10 tisíc. Říkali, že to jde na oběti trestných činů, tak jsem říkal, jo, tak bylo to před Vánocem a říkám, tak aspoň někdo si koupí dárečky. Dárek. Tak jsem jako říkal, udělám dobrý skutek, takže jsem to takhle jako zamás a pak vlastně se to už neřešilo. Já vidím, jak ta rodina sedí u toho krbu na Vánoce, teď tam to dítě dostane toho Breivika, bude skákat radostí. A ještě jsem říkal těm policajtům, ne, že to budete nosit na stanici, to je jasný, že tam v tom budete lítat. Tak, Protože ono to má vždycky barvu, co bys nechtěl hrát, jo? Prostě hnědou si dáš rád, že to je no, jasně, prostě barbecue. Já takovýhle oranžáka, tyhle. On tě asi už varuje jako dopředu, že? Jak ty vnímáš jako současnou situaci obecně? Black Lives Matter, kolem toho, co se děje? No ty vole, jako Black Lives Matter, co to úplně nechce moc jako k tomu vyjadřovat, ale já si prostě myslím, že to je tam jako záležitost, co by měli řešit Američani, že to je jako prostě jejich věc. Já samozřejmě nevím, jak jsem tu situaci, nejsem jako, nežiju tam. Nevím, jak s těma lidma je tam zacházeno, jak se tam ty policajti prostě chovají. Takže si myslím, že z pohledu Evropana je to úplně jako... My máme moc smysl to řešit, protože my to tady neznáme, prostě to není naše, jako, naše historie. Jako z mého pohledu to vzniklo tak, že prostě, co jsem viděl já, tak bylo, že policajt vlastně zakleknul na chlapa, který ho prostě nějakým svým jako konáním zabil. Ale neviděl jsem v tom, že by Běloch zakleknul na Černocha, že to bylo podle mě už ty lidi z toho dělají ten rasismus s tím, že tohle to řeknou, ale prostě... Jako pro mě primárně to jako jeden člověk zabil druhýho a prostě neviděl bych v tom, jako jestli to byl prostě Běloch nebo Černoch. To si myslím, že už pak s tím se z toho ten rasismus dělá. Když se tohle to jako vysloví, takhle se to pojmenuje, takhle se na to ukáže. Já si myslím, že ty policajti prostě v Americe jsou zmrdě obecně. Jako, jo, že tam prostě oni... Ty zvláště jako LAPD, ty jsou tím vyhlášení. Že jo, jako. Ale vidím, že ti nějak slzí oko. Lehce, tady to už mě trošku obdarovalo. Nebo možná jsme se dojali. Možná na těm Floydem trošku. Na tím. No teď nás všichni zhejtujou teda dobře. Nicméně, já teď přijdu do takové psychologické roviny, abych si tě trošku rozebral. Jo? Co dělají ženy, co bys chtěl dělat taky, ale není to anatomicky možné? Ty vole, třeba, že mají krámy, já bych strašně rád krvácel. Bych se rád krvácel. To je úplně vždy bomba. Jako úplně bys si s to... Já bych se lažil, ale jenom bych to... se třeba nemůžu vůbec jako sám dovolit. Jako můžeš, ale... ale to, takže ten pocit jako a i ty migrény k tomu, to by... Nebo jenom ta krev? Ta krev hlavně. A třeba nechal bys si změnit pohlaví? Já nevím, už si dneska můžeš změnit pohlaví v podstatě na cokoliv. Ale nevím, jak je to s tou menstruací teda. Že bys to zkusit změnit tady tím něčím pálivým, že bychom se tím nakapali na genitál a třeba by nám to zmutovalo.
OK, tak začni. Můžeš ho tady vyndat. Kdybys měl být porno, jaké bys byl? Být porno? Kdybys měl... Já jsem myslel být s tvrdým i, ale... Já nestáš taky ty jako teplý porno, ty bych asi zbyl. OK. A co je nejšilenější věc, ke které jsi kdy někoho přesvědčil? Nejšilenější? Mm-hmm. Tak často v nějakých těch filmech třeba, když tam ty lidi mají hrát opravdu nějakou věc, tak jako... Jako prostě prcej někoho, jo, nebo jako mýho, no, mýho tátu. V Jehovově pomstě, když mu tam ten Jehovista mu tam kouří péro. Jako samozřejmě. Ale jako bylo to fakt divný, jako natáčet svého kámoše a kouří mýho tátu. Jako tam jako dělají dovádě, že se jim to líbí. Trošku jsem si jako připadal chvilku divně, ale takhle ten výsledek stál za to vlastně. A, takže ale real to nebylo, jo? Nešel si až tak jako daleko. Tady ne. Tady ne, ale někde jako? První klip Drtič a nic, jo? Tam je porno. Teď už je to ono, jo? Teď to naběhne. Teď začne karneval. Takže klasický hnědák. Ten byl asi čistý, ne? Myslím, že hnědák byl čistý. Tyvo, já tu masku musím pak vyprat, tyvo. Půlka šla zpátky do držky z toho. Teď už mi zvlhli, ale to bylo možná u těch Black Lives Matter, jak potom to trošku dojalo. To bylo. Nedrží se to doteď. No, já to radši nebudu komentovat, aby jsme se dostali na velice tenký let. Nicméně, teď se dostaneme k mojí pravidelné rubrice, která se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě teďka sere. Takže co tě sere? Ale mi se nesere vlastně. Jsi úplně šťastný člověk. Já jsem teďka docela spokojený. Hele, já mám čas, abych dělal novou muziku, připravený nový film, dělám na hře, jako já jsem vlastně absolutně uspokojený, jako rodinný život, všechno dobrý. Že mě jako serou mě lidi samozřejmě, ale... Jací lidi tě serou, nebo v čem tě serou? To jsou hloupí třeba, no, že prostě plašejí všichni kvůli kokotinám, jako každý něco řeší, prostě jde v klidu. No, všichni plašejí. No tak jaký máš názor teďka na celou tu situaci s koronavirem? Tomu se asi nemůžeme jako v současnosti vyhnout, že jo? Takhle, my to přetáčíme, takže až to třeba bude půjde ven, tak bude, už budeme zavření, nebo nevím, ale... Je trošku staré, že jsem zjistil, že není úplně dobrý nápad to zapít tím pivem, to je trošku to jako... Jo, to... A co se ti teď odehrává jako v ústní dutině? Stejný co včera, když jsem si žral doma hovna namazený tohletou pastou. No tak jako trošku mi to tam bouří, ale to je kvůli tomu pivu, jako nějak to nebylo tak hrozný. No ale jak to teda, jak to vnímáš obecně, jaký je tvůj názor na to? Já vím, že dnes, teď je to velice kontroverzní se k tomu jakkoliv vyjadřovat, ale ty máš koule. No ale jako je to tady, prostě nemůžeme s tím nic dělat, myslím si, že asi ty opatření být musí, aby se prostě jako už mám dost známých, který to mají, takže třeba nějaký to mají fakt nepříjemný, takže jako úplně asi člověk nechce se tím nakazit. Na druhou stranu, když se dělají takovéhle opatření, tak by prostě ta vláda měla říct, jako podle mě ještě dřív, než se udělá to opatření, jak ty lidi bude kompenzovat. Protože tady prostě se zavírají lidem jako kšefty a prostě nikdo jim neřekne, hele, jasně, OK, zavřete to a mám to prostě pak nějakým způsobem jako třeba za 70%, nebo vám to nějak prostě revančujeme, ale tohle se prostě neřeklo a to mi přijde strašný. A prostě tohle mě úplně na tom prostě nesere nejvíc. Že není, jako lidi nemají žádný záruky, že jako oni si to nevymysleli, že jo, ta vláda, jako jasně, že si to nevymyslela ani vláda, ale prostě ta jim to zavřela a tak prostě by se o to měla nějak postarat, o tu ekonomiku, prostě o ty lidi, kteří tady podnikají třeba. Mm-hmm. Že zaměstnance, jasně, tak ty jsou krytý, ale prostě spousta lidí, co má vlastní biznes. Tak je z tohle toho v prdeli, když prostě neslyšíš žádný jako slova útěchy, že ti prostě někdo pomůže, nebo aspoň by někdo třeba řekl slova jako držte se, řeknu ti slova spíš jako když zkrachuješ, je to tvoje vina, což mi přijde prostě jako pekelný, tohle je prostě na hovno. A prostě ta vláda předtím samozřejmě, ještě než se tohle to stalo, tak rozhazovala, měli jsme tady jako jeden z nejlepších jako ekonomických
z nejlepšího ekonomického období, kdy prostě ta země prosperovala, všechno se to rozházelo, to prostě tady se nešetřilo se, se dali se prostě důchodcům a dětem, ať si jako jezdí vlakem prostě za 10 korun, což je samozřejmě hezký, ale to ještě mimochodem nebylo doteď zrušený, to ještě funguje pořád. To je, já jsem to nesledoval, takže to je furt, jo? A třeba prostě na to šlo strašně moc peněz a ty peníze by se teďka hodily jako reálně, aby zachránili někomu prdel, zachránili někomu živobytí. A ne, aby se někdo prostě vozil, jako jasně, jako je, by, bylo by to dobrý, ale jestli ten stát není v takové situaci, aby si to mohl vyloženě dovolit, není zase tak bohatý, tak by si prostě ty peníze měl někde ušetřit. Takže, ty jsi řekl, že tě nic jako v podstatě nesere, krom tady tohohle, a fakt jako něco je teda ještě nebo? Hele, teďka dělám na nový desce, tak tam určitě se lidi jako dozvědějí, co mě sere, no aktuálně. To, no, ale... Na co se můžou lidi teda těšit u té nové desky? No ale ještě, mám teda natočený úplně perfektní klip, zatím, na který jsem scháněl holky na Facebooku, takže jako je to vlastně klip, letní klip od bazénu jako s polnohajíma holkama, je to celkem dost ostrý, takže bude muset hodně cenzurovat, myslím, že pak bude i necenzurovaná verze, ale jako je to super, úplně jsem z toho nadšenej. Všichni jsme to užili, jako byl to jako jeden krásný letní den. A jenom můžeš třeba naznačit, co tam ty holky u bazénu dělají, asi půl party klasická to nebude. Ne, no, mají lízačky, všechno tam je jako. Jako zmrzlina, jo? Je to jako natvrdo, prostě žádný schovávačky. Hněďák je sympatičtější. Hnědá je dobrá. Lidi vždycky běžte po hnědý. No hele, ty jsi vlastně, co se týče třeba politiky, ty v politice nejsi úplný nováček. Vlastně v roce 2008 jsi kandidoval na post ministra trýzně v Uzbekistánu. Já jsem čekal, co na mě vytáhneš. No, je to tady, jako, teď jdem do živých. Jako. Můj děda byl starosta v Rumburku. Ajaj. Takže? To jsem jenom tak řekl. Jo tak, že to má nějakou konotaci. Co se jako, jak to, že to nevyšlo? Ministr trýzně, to, ty jsi na to jako dělaný. To není potřeba to nějak tu funkci jako takhle jako legitimovat. To prostě tak jako je. V Uzbekistánu tam jako ministr trýzně nemusí být speciální. No a? Kdo si to vyžádá, ten to má. No a jak to vypadá s tvojí kandidaturou na prezidenta, kterou si oznámil v roce 2018? No hele, bohužel ještě nemám věk. Jako čekám, až dozraju. A za kolik let se můžem teda těšit? A od kolika? To je o 40, myslím. 40, no? Myslím teda. Tak pak tam hnedka jdu a udělám. Hele, já bych tam, jako mě tam láká ta prezidentská kuchyně. Oni tam vždycky mu tam vyvařujou. Mm-hmm. Mají tam vlastního someliéra, který tam dodává víno. Tak to je paráda. Až teda se staneš prezidentem, budeš mít taky svého nejedlého a Jákla a tady tyhle. Kdo by byl tvůj poradce? Já si tam nechám tyhle kluky. No. Necháš si je tam. Ty vypadají, že tomu rozumí. Ty vypadá jako dobře. S těma by se dobře dělalo. Hele, pojďme teda ještě trošku zpropagovat tu tvoji kandidaturu. Já jsem si tady vypsal něco z tvojeho programu, co tam máš za body, co bys rád zaved. Takže pivo zdarma pro všechny, sex od 3 let. Povolený. Jo. To se nesouhlasit. Trestní odpovědnost od 45. Aha. Legalizace heroinu byla tam teda přeškrtnutá, takže tam nevím, jestli bys ho zakázal, nebo jako... To bylo... A co, kde jsi to našel? To jsem našel na internete, to ti neřeknu, kde. To jsem byl na deep webu. To jsem musel být dobře už, dobře podroušeném stavu. Okay, my jsme heroin chtěli původně legalizovat. Protože samozřejmě vždycky je to lepší, když můžeš to matro mít čistý, že máš pak jistotu, že si koupíš dobrý stav. Ale zase pak, jakoby, když to nelegalizujeme, tak ty feťáci dřív vychcípají. No, to je to dilema prezidentské právě. Jako. Pak tady máme to, hromadné testování léku na zvířatech, to je samozřejmost. Co nejvíc léku najde. Tady to by mě zajímalo, zákaz šíření duševně degradačních ikon jako Eva a Šašek, nebo Izo, to je jako Izomandias? Hele, to absolutně nejsou body, které jsem kdy já jako psal. To. No měl jsi to pod tou kampaní, jako, měl jsi to tam oficiálně. No, že jsi oznámil 2018. Ale to někdo dal, jako někdo dal srandu. Ten aha, dal, tak já. To jsi nebyl ty. Ty nejsi autor tohoto programu. A takže veřejné znásilnění samkové taky není z tvojí hlavy, jo? A to možná, jo.
Dobře, tak já bych jenom, máš ty nějaký svůj jako bod? Ale jako bys... zatím to jako není úplně špatný. Že jo, jako já jsem si říkal, že to jako... To je vlastně docela rozumný. To klidně dočti. Tak já to teda dočtu, veřejné upálení revolty, mačety a dalších sračkoidních interpretů, jmenování Hadese ministrem drog, jmenování Desáda ministrem sexu a okamžité propuštění El Marona. Samozřejmě. A pardon, ještě to jsem zapomněl, dítě zdarma do každé rodiny. To si myslím, že to je to heslo. Na tom bych to postavil. Myslím, že toho člověka bych měl kontaktovat, opravdu ho, místo toho nejdlýho, možná by tam nebyl špatný. No a kdo ti teda, ovčáčka bereš taky, ne? Ale ovčáček, to je smyt, jaký smyter s ten, podle mě, jako ten zemře se Zemanem. Jako, takže jdeme do toho? Musíme, no co, ale vidím. Ty jsi to žuvěk celý. No, to víš. Tak co zatím? Zatím v pohodě? S tím to jde. Kdyby se točil film o tobě, jak by se jmenoval? To je super název. Jsem jenom čistil hrdlo. Aha, já, že to je ten název. Jo, a jaký herec by hrál případně tvoji postavu? Jako tebe? Hele, jako mně se v poslední době hodně líbil Saša Rašilov. Saša Rašilov. Já nevím. Plácem první blbost měl pane, to trošku zmírně panákem. Existuje podle tebe Bůh? A jestli jo, tak jak vypadá? Hele, to ještě furt nejsem úplně jistý. Jestli existuje, tak ho absolutně nezajímá nějaký Tonda z někde z vesnice, co dělá, jako jaký svoje problémy. A jestli existuje, tak je to nějaký prostě velký zářící světlo, na které my všichni jsme. No a teď, když to převedu do serióznější roviny, tak fakt si myslíš, jako že to, nebo jaký je pohled tvůj na křesťanství obecně? A podle očí bych řekl, že to začíná účinkovat. Aha, trošku to dává. Tohle se trošku ještě zmírním alkoholem. No ale asi na jakýkoliv jako každý jiný náboženský. Prostě já si myslím, že sama o sobě ta víra nebo nějaký ty základy, ze kterých to náboženství vychází, je primárně dobrá. Ale pak, co s tou udělala ta instituce jako církev, tak už to prostě mě skurvila. Konkrétně, co se týče křesťanství. Je samozřejmě, jako když si vemeš třeba modlitbu, jako nějaký prostě způsob, jak dosáhnout prostě nějakého vyššího stavu, jako jsou třeba mantry v hinduismu, tak vlastně to jsou ty modlitby taky. Akorát by se musel říkat prostě celý den. Jako... Bůh tě trestal. Chce mi zavřít tu nevymáchnou držku, abych mi nevypouštěl takovýhle svinstva. Takže mantry jsou to? Jako prostě modlitby jsou mantry, kterýma se může dostat třeba do nějakého vyššího stavu vědomí. Ale ta církev nebo to křesťanství z dnešní doby funguje je o tom, že si jednou v týdnu zajdeš do kostela, kde posloucháš nějaký keci o Bohu, který čte člověk, který tomu vlastně sám úplně moc nerozumí, který sám není v nějakém jako styku s Bohem, prostě není to takovýhle jako osvícený chlapík. A co říkáš na islám třeba? Tak jako v podstatě je to podobný, akorát je to jako zaostalejší, co se týče... Opatrně s těma očima, to bych si dal to... Jo. Fakt si tam nešahy. Je nejhorší, když si pak člověk má ty pálivý ruce a pak si třeba schválně šáhne na ptáka. Schválně jsem to ještě nedělal. No islám akorát jako, jako kulturně zaostalejší, já nevím, jako ideologicky jsem to zase tolik neskoumal, o čem jako je ta... Je to vlastně podobně jako křesťanství, no tak navazuje to na křesťanství, takže v podstatě moje odpověď je stejná s tím praktikováním. Akorát prostě to tak jako bylo v křesťanství prostě v 9. nebo 11. století takhle jako barbarský, tak jako ten islám ve svý v podstatě tam, kde teďka je, nebo je prostě právo šaria, tak jako je takhle ještě je v tom, je prostě v této fázi vývoje, no, takže ty lidi prostě teďka to, tak co, to, co bylo křesťanství kdysi, no. To... No hele, poslední moje dvě otázky jsou klasické. Co bys vzkázal hejtrům? Buďte dobrý. Buďte dobrý. That's it. That's it.
A poslední otázka. Co bys kázal nebo poradil lidem, kteří jako ty si jdou za svým snem? Ale běžte si za tím snem, jako furt, vytrvejte, někdy se to může podařit, ale zase na druhou stranu, jako když ten sen jako je fakt blbej, tak nebo vám jste fakt jako na hovno, tak prostě se na to vyserte, protože pak strávíte celý život, jako že se budete hnát za něčím a jako vlastně budete stát úplně za hovno, všichni se vám budou smát, což třeba může být můj případ, nevím, jako. Ale když, podle mě, když člověk má třeba jako dobrý kamarády, tak by mu měli říct prostě, že by se na to měl vysrat. Třeba když někdo chce jít jako do superstar, nebo tak já prostě fakt třeba neumí zpívat, tak prostě hele, jako fakt neumí zpívat, prostě ser na to. Jako to je pravda, že ono se jako málo říká, vždycky se říká, běž si za svým snem, ale málo se říká, že taky jako můžeš být přesně jako, že na to nemáš. Že jsi debil a nemáš na to, jako, to prostě, nebo jako dost často podle mě. Jako takový to říct, běž si za svým snem, to je píčovina, že jo, prostě, jako jo, zkus to, ale prostě jako spíš se to nepovede, prostě možná to fakt nemáš talent, možná jsi jen úplně debil a prostě že jsi vysnil. A prostě pohoříš a ještě to bude horší, že jo, jako ve výsledku. Tak to je krásné, jako takové pozitivní pořezníkovskou poselství na závěr. Já ti moc krát děkuju, já vlastně nevím, jestli jsi trpěl, jestli jsi... Jo, tak potrpěl jsem si, nebylo to, když se úplně svalil. Jako je pravda, že jsi jako kousal, jo? Že jsi to nejde celý. Ne, jsem to celý, no, já jsem fakt mám plný břicho. No. Ale jako jo, tady je poslední. Úplně poslední věc. Ta paprika. Paprika ta jako padala zabra. Teď si můžeš pozvat lidi, kam mají přijít, na co se mají těšit, co bys chtěl, co bys jim chtěl říct. Přijďte, těšte se, bude to dobrý. Čau. Tak jo, díky. Měj se, ale užij si pivko. Čau.